Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se podíváme na komiks Dead Vigil pod křídly smrti od nového českého vydavatelství Wife of Bro. A stojí za ním chorvatský kreslíř a scénarista v jedné osobě Štěpán Sejč, který je hodně slavný, začal autorskýma komiksama, jako bylo třeba Fantasy Raven, který svou kresbou připomínal Final Fantasy, byly to jako neskutečně propracovaný digitální kresby. Potom si střihl třeba Sunstone, erotický komiks o lesbickém sadomasovstahu, který tady příští rok vydá krev, a mimo jiné i Dead Vigil, což je takový mix hororu, fantasy a superhrdinského komiksu. Vypráví nám to o tom, že na našem světě už jako hrozně dlouho existuje konflikt dvou skupin. Máme tady nekromanty, kteří jsou zlí a kteří chtějí na náš svět jako vyvolat prastarý. Jo, je to inspirovaný trošku Lovecraftem, že koukají do propasti a tam jsou chapadýlka a všelijaký potvory. A aby ten náš svět úplně nepadl, aby ho neovládli cizí božstva, tak se jim vlastně na odpor postavili strážci smrti, který vede Smrtka, jo, doslova Smrtka, ale není to žádná bohyzná babizna s kosou, a je to tady tahleta sexy holčina Bernadette. A ta dokáže, jako když někdo umře, tak ona ho může přivést jakoby zpátky k životu na svou stranu a udělat z něho strážce smrti. Tím, že mu dá jakoby schopnosti a podle toho, jak ten člověk žil svůj život, jaká byla třeba jeho povaha, tak dostane jakoby speciální zbraň. A je strašně super sledovat, jak s tím Sage pracuje a co vám třeba ta jenom blbá zbraň řekne o té dané postavě. Třeba hlavní hrdina Samuel Levis je dobrosrdečný hromotluk, který řeší problémy jako spíš ručně a stručně, než by nad tím nějak extra dumal. A jeho zbraně jsou krumpáč a lopata, který má mydlí, co se dá. Potom tady máme kluka, který je velký nadšenec do počítačových her a ten s tím zase jako s těma schopnostma zachází úplně jinak. A je zajímavý to sledovat, zajímavý to objevovat a je to moc hezký jako pohled na super schopnosti. S tím, že pokud znáte Changer the Elder, která stojí za Wild Wolf Bro, tak to je velká fanenka X-Menu Chrise Claremonta. A tenhle ten komiks k ní má hodně blízko, jo, jak když jsem to četl, tak jako jsem několikrát z toho měl takový ten pocit, že tu X-Meny celkově ty strážci smrti té Bernadette připomínají ten tým Xaviera, kdy je to tým, který funguje na bázi rodiny, jsou to lidi, který svedl dohromady to, že umřeli, ona si je vybrala a bojují za tu správnou věc. Štěpán Sejč se tady ukazuje jako skvělý scénarista, který přesně ví, co dělá dobrý superhrdinský komiks dobrým superhrdinským komiksem. Jo, kdy máme tady zajímavý svět, který postupně objevujeme, máme tady dobrý protivníky, který kolikrát nejsou černobílí, vy chápete, proč dělají to, co dělají, proč některý lidi jsou na straně těch nekromantů, proč jim pomáhají, máme tady zajímavé schopnosti, máme tady výborné akční scény, ale máme tady hlášky a máme tady hlavně perfektně napsané postavy. Jo, a to je to nejdůležitější. Každá správná týmovka stojí na tom, jaký jsou vztahy mezi postavama. A jak říkám, celý ten tým těch strážců smrti funguje jako taková rodina, takže se jim místy lezou na nervy, ale mají se rádi a vždycky budou držet za ten jeden pro vás. Sledujeme vztahy různých členů toho týmu, pak tam ještě přijde nová postava, která zase ty schopnosti ovládá trošku jinak a trošku tam jako otřese s tím statem quo. A je to skvělý. Pokud máte rádi superhrdinský komiksy, pokud máte rádi takový ty poctivý, třeba ukecaný komiksy, ale ty X-meni nebo třeba Spider-Man Stana Leeho, tak tohleto si myslím, že vás bude bavit, kdy to ale není tak těžkopádný jako ty komiksy z těch 60. let. Ne, je to moderní komiks, ale bere si to nejlepší z těch starých. Chválil jsem tady Sejče jako scenaristu, musím ho pochválit jako kreslíře. Ta kresba jede na výbornou, akční scény jsou parádní, má skvěle nadizajnovaný ty potvory, zvlášť, když tam pak přijdou ty chapatloví, ty prastaří, tak se na ně krásně kouká. Ale jeho silná stránka je paradoxně v postavách. Jak jsem říkal, na těch postavách stojí celý ten příběh a on si tu jejich kresbu neskutečně užívá a má výbornou mimiku. Vždycky, ať se podíváte na tu Smrtku, na kohokoliv, tak třeba když se ty dvě postavy baví mezi sebou, flirtují, tak vy přesně vidíte z těch jejich výrazů, co zrovna prožívají, jak se cítí a je to výborný. Možná to tam občas jde vidět až moc, ale to nechci nějak kritizovat. Ta mimika je tady jako výtečná a je to nejsilnější stránka té kresby. Ještě se sluší říct, že Pod křídly smrti je jenom první díl, ale dvojky se tady hned tak nedočkáme, ne protože by se do toho vydavateli nechtělo, ale protože on Sejč už několik let nenakreslil, protože je zavolený, že komerčníma projektama pro DCčko a spíš jako dělá jiné věci, ale ničemu to nevadí, tenhle ten komiks funguje samostatně, ten příběh tam má jasný začátek, jasný konec, uzavřou se linky kolem všech těch postav. Jediný, kde vám to může trošičku vadit, že
u jedné té postavy on tam naťukne takový tajemství a nedozvíte se, co to vlastně mělo znamenat. Takže to jsou takový jako pootevřený dvířka ke dvojce, ale i kdyby ta dvojka nikdy nevyšla, tak rozhodně ten Dead Vigil stojí za to. To je z dnešních komiksových bublin všechno, díky, že jste se dívali, dejte vědět, jestli jste Pod křídly smrti četli, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.